víc level postavu. Třeba ten Pip proti nám má ty vole level 8. Myslíš, že je to jeho postava třeba? No, možná, že jo? A co když ne, co když je to jeho nejhorší postava? Tyhle, musíme jak si, že proti nám hraje Petar 3-2-1. Kdo to? Jo, Petarda. Petarda 9-3-2-1. A to je kdo? Androxus. Neznám. Androxus je postava. Jo. Když funguje to furt stejně. Je, tak tohle bude... Čím se nakupovalo? OK, tak já si vezmu basic drogose. Já si vezmu... Aha, mě zmizely moje sety. Jo, bublinka. Kvéčko je klasicky... Tohle, jo. A Fke mám boost, jo. Mhm. Tyhle, tak tohle bude... Ty dostanou na klepec. Můžu s váma? Až dohráme, tak jo. To psal kdo? Martak. To byl ten, co včera s náma nemohl mluvit. Jo, tak ať si k toho. Pohoda. Já se připojí. Já snížím detaily tady u sebe, možná by se to mohlo přestat lagovat. No, ten Androxus jakože utíká. Jo, dostal. What the fuck? Jo, zabil jsem Lien. Jo, já zdrhám teďkom. Nainstaluju a přijdu nepozději o půl deváté. OK. O, zabil jsem enemy mají. O, mám killing spree. Pořád nepřidali 4 ku 3. OK. O, já doufám, že to bude, tobě to je diagnome na streamu. Na pohodu. Jo. Tak já mám Ryzen na 7 a RX 480 grafiku, takže. Až na to, že jako mi to moc nejde, no, asi umírám často. Ne, sakra, já nestih dát good night. Oh, já jsem nic nenakoupil vlastně. Já nestíhám dát... Good night! Počkej. BTV totálně se ti tam stream seká. Ne, fakt? To bych fakt nevěděl normálně. Ne, ona mě hodil lutinu. Jo, hodil lutinu. Ten pip. Au. OK. Zabil jsem toho Androxu, se někomu tam šel do zadku. Jo, to bude možná tím, že kdybych dal... Tyhle, mám 7 eliminací a z toho 4 solo killy. No tak to vůbec mají. Takhle. OK. Tady tohle vypnu. A teďkom by to mohlo jet. Jako já mám nic takhle nabitý. Teďkom. Lol. Umři, Pipe. Mi přijde, že to je nějaký moc lehký až. Mně to taky přijde, no.
Já mám 10 eliminací a 5 solo killů, co se kva děje. Hraju to kidí docela, teď to. A my jsme na nízkým ránku asi. Killing spree, 3 killy a stejmu někdo spawnu tady. No, zabila mě enemy majív, no, nevadí. Kill the dragon's fury! Rekra. Tyve, už máme 200 pointů, potřebujeme 400 na win. Rampage, 5 killů za sebou. No a co takhle jako zabrat ten control point, ty vole? No my ho zabíráme. Tam dá je zabíjet. Aha, stream je pořád saknutý v jednom místě. Aha, takže to nezvládá jako stream půj, nebo něco? No, jo, aha, já vím, čím to je. Pozastavený? O, já jsem měl nahozené hocko, jakože bude výš, jakoby nad tím, nad vrstvou ve snímání obrazu, takže jsem měl furt jakoby zapnuté hocko. Řeknu to takhle, stačí pro nás být, stačí úplně, aby jsme byli jenom na tom pointu, to je celý. Pro nás stačí hodně věcí. Au. Unstoppable. Počkej, ty hraješ Kinesu, no mé. Mhm. Kolik máš eliminací? Nevím, jsem úplná lama. Podív se. Tabu to zjistíš, já nevidím ostatní. 12. A solo killů? 3. 3, jo. Super. Úplný hovno, ne? Bacha, bacha. Good night, ty vole. Nebo já jim taky dávám good night, akorát u nás to zní trošku jinak. U nás to zní jako zipzajn, nebo nějak tak. Zipzajn, jo? No, nějak tak to zní u nás. Design? Ne, zipzajn, wow. Nebo nějak tak. Už jsem dodával dvakrát. Ne, rip my killstreak. Hej, ty vole, já mám dojem, že tady potřebuji skill z CS, protože vole, vy máte daleko lepší vole skill tady jak já, vole. Mně to přijde. Ale už jsme na 370. Už to já máme nevím, skoro. Já nevím proč, ten stream je prostě... Myslím, něco byl by dal v OBSku teďkom. A seklo se to na jedno místě. Nech to jo. Na potom, ty vole, že to poděláš. Jo, nechám to na potom, přesně. Build the Dragon's Fury! Yes. A vyhráli jsme. Nice. Untouched jsem dostal. Hustý achievement, Untouched. To zní dobře. Lian má play of the game, ty vole. Aha. Zabila Phyrexise a pak Nomose, dívej se na to. Neil! Neil! Tak je dobře vymazala. No jo no. Jsem se tam nechal takhle jako to. Já když jsem na ploše, tak mi to snímá, ale jinak ne. Když si to dám pryč z full screenu. Super. Aha, ready. Ready.
Já zkusím Thorvalda, jestli je to furt taková sračka jako předtím. Thorvald je totálně OP pořád, si doufám. Myslím. Doufám, že je furt OP. Thorvald byl hodně, no. Good. Proti nám Sky, Tyra, Ashe, Willow a Grower. Hej Grower, to vykradli z toho, že jo? To vykradli normálně ze Strážců galaxie. Groota. No si jo, no. To bys mohl říct i o strom. O čem? O lolku. No počkej, to je vykradený z Doty jedničky. To už nesouvisí, protože Groot je až potom. A všecko je to zároveň vykradený z Tolkiena, že? Svině. Forex je nejpomalejší internet, ty vole. Wooden PC. Ticho buď, ale udělám toho dvakrát víc než ty. No to jo. A teď můžu machrovat ještě. Až budeš mít killy, tak už asi ne. No. Have you checked out Paladins Esports? Ty vole, půjdeme na Paladins na Esport. Mhm, jo. Jako tam jsou docela lamy teďka. Tak, já si vám můj speed casy build. Jo, tohle je ten úplně mega ultra spell. Když máš tu pravý tlačítko, tak jak já mám teďko ten štít, tak on se mi začne obnovovat, ať do mě útočí někdo nebo ne. Počkej, co je tohle? F-ko. Shoutout a short range. Aha. Gauntlet protection, jasně. Tyve, nejvíce je ta moje ultina. Každý ho odházím. Jdem. Tak už bys to měl odlagnout snad. Auto progress is enabled. A proč se mi automaticky nakoupilo? To nechci. Ježišmarja, co to je za OP píčoviny teďko ty nový? Mě normálně zabili. No tak to je byla kytara, nebo jak se jmenuje, to samý co mám já. Tyra. Jak se to jmenuje. Ne kytara, Cassia. Au. Nevím, co je s tím stream, on se prostě sekl v jednom místě. A přitom na OBSku mi to ukazuje, že to jede jako, že to... Na OBSku to normálně snímá dobře, takže... A stream nejede, jo? Stream je seknutý v jednom místě pořád. Ne, vítám tři nový lidi na streamu. Wow. No. Ne, Sky. Oni mě všichni strašně fokusujou. A ne, fokusujou všechny, prosím tě. Ale ne, že já jsem tam prostě byl sám a najednou tam prostě na mě přišli 4. Já už vím, co udělám. Udělám zařvu it's working a jeden. Jo, takže teď už by to mělo fungovat, a jestli teď to nebude fungovat, tím je už. Tyva, oni mají všichni nějaký strašně velký damage, teď nikdo neměl damage a najednou všichni mají damage. No. Já budu muset asi restartovat OBS-ko, ono se to prostě seklo v jednom místě, no.
Lidi, u nás je ten stream v pohodě, neseká se to? Napište mi do chatu, ať vím. Určitě se ti neseká, mě se stačí zeptat, ne? Hej, sorry, já nevím, jestli tam seš. Já jsem tady furt. Hej, já to nevadí, ale já tak chci komunikovat no. I s těma ostatníma, víš co? Oh, já jsem spadl do voidu, co to je? Au, grower mě sundal, ok, já resetuju stream. Takže ono to stalker jede v pohodě, jak na Twitchi, tak i na YouTube, jo? No jo, úplně v klidu. To jsem rád, že jsem si tak že jsem si dobře postavil kompa. Musím se pochválit. Určitě to kompa máš takovýho standardního na to. Vědomě tady každý furt pálí. No možná se to taky seká tím, že tady mám otevřených 20 000. Cože, 20 tisíc, to je špatný číslo, jestli máš něco číslo 20 tisíc, tak je to v prdeli. O, ne, že tady mám 20 tisíc po zapínách aplikací, všeho a... No tak to bude tím, no. Tak. No, už by to mělo zase jet. Ale na streamu je to furt seklé, úplně. Tak to rval dužet naprostý hovno, ty vole. Nerfli ho, že jo? Já jsem to říkal. Jo. A nebo prostě přidali damage všem ostatním určitě. Tak oni vyvažovali několikrát, jo. No tak jako já od Growra dostanu na dvě rány, že? A nakupujete si? Tady se to víc o tom nakupování v průběhu, teďka už. Nemám moc čeho teď. Stream je kompletně seklý, no. A ne, na mobilu to mám seklé. Jo, aha, takže je to skvělý na tvůj telefon, jo? Teďkom jsem se podíval na YouTube, na kompu a tady to normálně jede a na mobilu to je úplně vybuchlé. Mám 7 eliminací, to je málo, tyjo, hrozně. Já mám dvě. No, on taky jenom dvě. Oni jsou všichni strašně silní, ty bylo. Jsi to zakřikl předtím, no? Tak předtím jsme hrali asi proti Bolton, bych typl. Protože ono to dává první hru dne dvě, když jenom proti Bolton. Teďka nějak. Ale měli levely, to nemohli být boti. No, nevím, na tom mobilu se mi to instantně sekne ten stream, nevím proč.
Tak to asi nestíhá tvůj telefon, ne? Zkus si tam dát nižší kvalitu na tom telefonu. No, kvalita je tady úplně na hovno. Čekom. Taky mě se jede double check ready, což jako Hocko má lepší, že nemá double check na ready. Nebo má? Nemá. No taky si myslím. Hej, možná když to vydržíme pozdě do noci a jak bude někdo končit stream, tak někdo přejde sem nějaký fanoušci, co to víš? Možná. To jsem nikdy nehrál. No, misclick. Tak ona si můžeš vzít znova, když dáš. Jo? Tam je šipka. Jo, dobrý. Zpátky. Mám to. Já máme supporta. Mají Viktor, Lex, Kines a Rukus. Nemají supporta, ani my nemáme supporta. No support. Žádná lítost. Boom. Čau Řízku. A nepil, čus, vítám tě na tom, vítám tě na streamu. No má, jaký máš bitrate třeba, Dani? Bitrate? 6000. Proč? Jen tak. Jaký máš ty? 3200. Tak ty máš hned trošku asi slabší, tak to musíš přizpůsobit. Tyjo, Nightbot zabanoval mojeho Nightbota za to, že obsal Řízku v ten. No jo no. Mimochodem, s kam ho znám Řízka? O Moušku? Ne? Bol. Já už jsem si dal dva dobrý killy docela. Mám dvě eliminace a dva solo killy. A docela jako by se hodilo, aby někdo u nás byl na tom. Let them get on a ramp. Come on.
Vole, ale já takhle nic neudělám. Jo, tak, podle statistik. Jo, Řízku, dával jsem ti nedávno odběr. Protože jsem se díval a jako dostal se mě zajímalo, co se tam děláš. Nevím, no. A já jsem dal nedávno odběr spoustě lidí, protože jsem si vytvářel teď ten account, jo. No, tak zbytrej ten 1000 to jede jakž takž. Že už se to neseká, jakože úplně, to vypadá tak na 15 FPS. Jak kdyby to jelo. Skoro jsem sundal toho Rukuse. Aha, ne za tou stěnou, já si říkám. Já jsem mu dal docela klepec, ale pak přišla ze zadu Majíř. Tu máš zmrde. Jo, vlastně family friendly už není. Ne, už jsme na tom, už jsme na ranku 15 plus, takže už na serem na family friendly. Víš co, no YouTube. Twitch power. No, tak když mám bitrate 500, tak to jede jako hocko. Bože. Au, já někam dostávám. A jo, tuď. Jasně, já se portnu, ale... Jo, jsem rád, Řízku, že se stavil. Když tak jako, nevím. Já nevím, jak jsi na tom s odběratelama, protože popravdě jako jsem kopíroval odběratele ze své osobní stránky, teda jako odběry ze své osobní stránky, takže... Vážně nevím, co teďka aktuálně. Kolik máš odběru nebo tak. Vím jenom, že jako točíte takový ty projekty kreativní a že jsem tam někdo jako někoho tam dělat nějak ty rozhovory a takové věci. Ouch. Ale jako točíte pěkný věci, kluci, jako. Nejvíce mi líbilo jako ty minifilmy od vás. Škoda. Hej kámo, ale stavili jste tady právě z GZ Group. Jakože ten řízek, tak to je z GZ Group, ne? Crew, nebo nějak tak, jestli jsem to dobře
Doufám, že jsem to neposral. Že si nemyslím, že se to někdo jiný. Rip ultina, a jo, rip ultina, jo no, anipil, prostě jsem to nedal no. Ne, svině hnusná, mám 12 eliminací a 7 solo killů. To jsme prohráli. To říkám. Jo, jinak ten řízek má tak 1000 odběrů. Už se na to dívám. 1200. Tak to je jakož dobrý feedback. Dík, že prej to byla dobrá hra, tam napíše, píše Anipil z Twitche. No jsem dal docela hodně eliminací, no, ale stejně jsme nevyhráli. Ale, file dvakrát, come on. Jo, byly super vtipný ty build battly. Dobře, no. Kdo to píše? Hej, že prej, Anipil, že prej máme, že prej jako to, že to bylo super vtipný, že bychom to mohli udělat znova. Asi. Teda, respektive napsal, asi. Že to bylo super vtipný. Hej, kámo, jako... Tak uděláme takový malý challenge, jo? Když tady bude... Kolik tam bude? 50 lajků u nás? Dokupy? Hej, je tam teď 22. Od rána. Hej, tak 50 lajků, když tam bude, tak zahrajem další 2 hodiny zítra. Co ty na to? Co? Rohlíku. Jo, klidně. Super. Je to v pohodě, jak v PC i na mobilu. Nevím, jak to bude, zkoušel jsem to. Stalkerovi to jede v pohodě a jako... What? A ten Twitch jede? Jo, já vím, proč to bude. Já mám zapnutý totiž stream a stream žere strašně moc. Tohle tu. Co stream? A já jsem měl celou dobu na kompu zapnutý stream. Tvůj i můj. Jo tak, jakože to, že to, že to stahuješ jako dolů, jo? Normálně, jakože že seš zaplej na... Aha. Měl jsem zapnuté 2 streamy ještě k tomu. No, tak ty vole, se vdív pak. Jako třeba v lobby mi to jede v pohodě, tam už... To mi jelo od začátku dobře, ale ve hře se to sekalo. Co já zajdu, já si zahraju Sky. Tyra. Já se musím naučit aspoň jednoho hrdinu normálně hrát, takže prostě půjdu za Tyru. Hned máme frontlina. Jako nevím, když to sečteme léky, no tak já jich tu mám jakože jeden, takže... Myslím, že Minecraft si nezahrajem. Tak vidíš, no tak jako, ale prostě 50 lajků je 50 lajků. A víš co, ty Twitchaři jako jsou schopní prostě udělat hello YouTube, vole, a naletět na to video a udělat tam něco. Prostě, já jim věřím, víš co. Hej ne, jako takhle, ty minihry si stejně asi někdy zahraju ještě znova, ale otázka je kdy. Právě mě to sice taky... Dva. Mě to sice taky baví, ale... Je to takový, ne? Já teda vítám sledující, co tady jsou. Jako jo, já vítám taky rohlíkový sledující, když tak můžete se mrknout jako do popisku videa a je tam link na můj kanál určitě, protože rohlík je prostě hodnej na mě.
A když dáte u něj a u mě like, tak máte dva lajky do těch 50 a můžou být minihry minecraftový, kde je build battle, že prej byl extra vtipný včera. Netvrdím já. Tvrdí na Twitch. Jinak před 52 minutama vyšlo od Aty Show prodávám děti. Prodávám děti, jo, takže on tam je prej prodává děti. Ne. Hej, dohromady stačí 50 lajků na obou streamech. Takhle u mě už je 22 lajků, takže schází nějakých 12 lidí, aby dalo like na oba streamy. A u mě už to jede fakt dobře. Fakt to jde v pohodě teďkom, to bylo fakt tím streamem, no. No, prostě nestíhal ti to net kvůli tomu, že jo. Když tam dáš teďka 3000 to, tak to proti to pojede. Jede to úplně dobře, no, tak já tam vrátím zpátky ten bitrate, co mám klasicky. Káž, to je 3200. Použít, OK. Tak. A uvidíme, no. Mě štve, že se tam nedá čapnout, ty vole. Nedá se, no. A u někoho slyším ozvěnu trochu. Tak lehce, jakože. Hej, že prej nás olíkoval všechny. OK. A nipil. To zní dobře. Rohlíku, máš tam plameny. Plameny! Tak co, jak jsme na tom? Kolik máme na kontu? Máme 127, dobrý. A mám nabitou ultinu, kdyby něco. Můžeme je zprasit někde. Stalker, tady si, tak mi prosím tě napiš, jak to teďko jde. Děkuju. Jo vlastně, ty tady jsi, bože. No, jasný. Já jsem na to úplně zapomněl, že ty tady jsi snad. Jo. Sorry. Hej, tak prostě na Stalker zapomíná každej, bohužel, jako. Ještě by to chtělo, aby došla Silvinka a bylo by to v pohodě. Akorát, že ona už asi, on už asi streamuje Kapi, ne? Ne, Kapi zatím nic nemá vůbec. Třeba zčumí na nás. To si nemyslím. Nech mě mé naivní představy. Anipil, sorry, ono jako nějaký, já nevím, prostě Nightbot no. Automaticky něco blokuje a já nemám čas to vypínat, takže tak. A teď jsem netryhardil, jsem se rozbil, tyjo. Hej kámo, přibyli mi další 3 lajky. Wow. My si ten Minecraft asi zahrajeme, no? Co tobě? Hele, mě asi ještě nic, nedělal jsem sem. Asi nic moc net. Já ten bitrate teda snížím, no, ještě.
Tak můžeš si zajít za, po, jako počkej, ty mini hry anebo teďka paladiny? Je, co si s náma chceš zahrát, Anpil? Paladiny anebo mini hry? Jo, minihry, tak jo, tak si pak tam s námi může zahrát minihry. Ono toto, ono jako, tam je to je celkem jedno, tam se vleze 12 lidí do těch miniher, pokud se dobře jako. Au, aha, Viktor. Aktuálně vítám další 4 lidi, kteří přišli na, jak na Mixer, tak na YouTube. Vítejte a užívejte si stream, případně mi nám můžete dát follow nebo subscribe. V popisku najdete Rohlíkův kanál, který tady streamuje zároveň se mnou. A to je asi všechno. Užívejte stream. Ty vole, si připadám jak reklámka někdy. A tak to člověk musí, jinak je to pasti, že pak. Jinak pak nikdo nechodí. A já mrtvej chat, to je zhouba mrtvej chat. Tak, teď už by to mělo jít v pohodě. Snad, teda. Co to bylo? Oh, jo, a ještě přibyly nějaké odběry, že prej, 4 nebo co? Ty prej, jsem si všiml, nevšiml, protože nesleduju Steam. Ano, přibyly ještě nějaké odběry a máme tam skoro už sub goal, máme dnešní. Ještě chybí 4 a už to bude. To je dobrý. Hej, je na to, že hraju pátý den jako paráda. Předtím jsem měl jenom nějaký starší videa z toho, z her jakože ne streamy. A měl jsem nějakých 100 subů, 150. A teď co tady hrajem s Rohlíkem, jsem to dostal na nějakých 200 pade. Takže to je dobrý. Akorát bych možná ty záznamy ze streamu měl zveřejňovat jako celý, ale spíš je mám radši schovaný, mám je normálně v raz, dva, tři, v seznamu videí a jsou bokem. A potřebuje se stříhat akorát, nevím kdy, no. Jo, tak aspoň vím, na paladiny 1000 bitrate a mělo by to jet tak v pohodě. Na odskovu normálně 3200, si to někde budu muset napsat potom. Počkej, na paladiny potřebuješ nižší bitrate nebo kolik? Nebo co? Jo, nižší bitrate potřebuju, no. Ještě nakoupit. Au. Okay.
Já někdy ani nevím, jak mě zabijou, že to proběhne tak rychle a já si vůbec ničeho nevšimnu. Hej, taky se musím potom učit trošku líp reagovat ještě, ale jinak to půjde, jako to se naučíme. Možná se naučíme i to CS-ko potom, jako. A hocko a už to půjde, už to prostě budeme mít co streamovat. Nebudeme muset hrát minihry, jo, pořád. Ale já tady mám 3 lajky, takže asi tak. Ty máš 3 lajky? Jo. A nepil, byl jsi u Rohlíkse dávat like? Určitě nebyl. Určitě jsi nebyl, ty jsi na to zapomněl. Ale jako docela mě baví ty paladiny jako. Mě to taky celkem baví, určitě víc než Overwatch třeba. Mě to baví. No. A dáme si teďka payload, jo? OK. Pokud byste si někdo chtěli zahrát, klidně si můžete říct a přidat si mě tady na paladinech a rozhodně si s vámi zahrajem, pokud máte jako chuť a čas, tak si s náma můžete zahrát. Select a champion. A zvědátoři právě spustili stream, takže asi prostě budeme bez lidí za chvíli. Jak přibyl jeden sub, toho jsem si vůbec nevšiml, nevím kdo dá. Nevím, někdo. Nevím, jestli mi to napsalo, jestli to byl někdo. Jo, tak to byl někdo, kdo má soukromé. Protože to nic nehlásilo. 19.20, no. Ještě jeden sub, to už tam padne. Prostě přijďte ke mně, dejte tam ten sub a vraťte se klidně zpátky k domovi. Ale vražte ho tam prostě. Hej kámo, skončili zvědátoři. Prostě tam 600 lidí teďka bylo, se uvolnilo, tak jsem to tam rovnou prdl, jsem tam prostě si reklamu do toho chatu. Jak končí, jo? Skončili před 23 sekundama, tak doufám, že se ti někdo ještě přijde podívat. Hej, dneska už nestíhám stream, mám toho moc, možná zítra ses. OK, čau čau. Čau. A někdo dal sub, Defeater dal sub, děkuju. Počkej, ten tam ještě nebyl, když jsi říkal, že už tam za tebou byl? Někdy. Já myslím, že tam byl, no, teďkom jako mi to ale vyskočil tady. Možná ti dal resub nebo něco. A ještě tím to byl Defeater Games, teď je to Defeater, OK, děkuju. Hej, OK, tak to byl jeho druhý kanál, no. To je kámoš. Jo, už jsi mi říkal, no. Další sub, je to tam. Akorát mám pocit, že... A Nifil, že přišel dneska na houby a je dnes jenom puchejře. Aha. Já mám pocit, že jsi mi bugl ten sub goal. Proč? Protože mi to neukazuje, že už mám... furt to ukazuje 18 subů jenom. Jo. Neboj, to se spraví, ono to trvá bude, asi ne. Minutu, dvě, než si to uvědomí prostě ten stream labels. Jo, jo. Jinak díky, Stalkere. No, tak. Celkem nám dávají, jako na této mapě. A jako to je škoda, no, že si zhodnes jenom puchyře. Ale procházka to byla určitě pěkná, ne?
Oh shit. Někdo furt je u toho payloadu, a jo, tam je ta, se jmenuje. Oh. Hory a doly? A jaký doly? Kde jsi byl? Kde jsi byl podívat? Nic tam neroste, že? Ale nevím kde jako. U nás rostou borůvky. Teda jako jsme byli na pustevnách, tak rostou borůvky teda. To je aspoň něco teda. Na starých hamrech? No jo, to je fajn, to je kousek. Já tím skromně říže a to je tam kousek starý hamry. V šipech nic neroste, jo, říkáš, moc sucho. Blbý. Já bych mohl hrát, že? Tady dívám na to. Takhle. Tak, měl by tam být nový sub goal nahozený. Jo, na zítřek jako už? Možná i na dnešek. Co to já ti nevím, ty jo. Já mám jenom 4 lidi online, ty to už nezvládnou, jako. Ty už ti tam v subi běž, tak přes tak všichni šli odevzdat. Jinak díky moc za support všem, a i Rohlixovým, a i mojím tady subům a... Jo, tak. No já tak já jsem myslel, že vždycky na houbě po dešti, když je prostě, tak že musí pozapršet a pak druhý den ráno, tak si je rostou parádně. Jo, počkej, my payloadujeme teďka, že? Myslím, že jo. What the heck? Oh shit, potřebuji dodáčku, já se bojím, umřu tady. Padesát šest životů, no. Jo, tak jako, že musí být horko, aby se vypařovali lesy po dešti, jo, tak. To je ono. Jasně, už je tady 5 lajků. Super. Jo, kámo, to asi nebudem hrát ještě. Spíš neměl jsem to aktualizované, takže už tam jsem možná... Ono na tom mobilu se to neaktualizuje tak často. Já mám dojem, že lajky se neaktualizují vůbec, jako.
sami. Tak to je jedno, refreshnul jsem toho, takže... Já ho netrefím, toho vrce. Tak ho zlikviduju takhle, no. Jo, ještě nakoupit. No, jako do obchodu rohlíky? Co, jaké rohlíky, co? No, do obchodu rohlíky. No, co s nima? Nakoupit, ne? No, tak to taky bude potřeba, už tu nemá pečivo, no. Spíš chleba. Tak to jsme projeli tohle. Projeli no. Ale máš kámo top play. Já. A to si zaslouží like a subscribe na rohlíku se z kanál. To určitě no. Wow. To bylo top play no. Wow. Tomu bych to play nedal ani za nic.